Vážený pane ministře, vážený pane rektore, vážené paní profesorky, vážení páni profesoři, vážení hosté, dovolte mi, abych svoje vystoupení začal jednou osobní vzpomínkou. Když jsem byl studentem, existoval hrdý titul, kterému se říkala pomocná vědecká síla. Ale tento vznešeně znějící název byl běžně zkracován na slovo pomvěd, což už tak vznešeně neznělo. A byla to svým způsobem příležitost, jak si přivydělat ke stipendiu. Na druhé straně někteří z nás měli to štěstí, že při výkonu funkce pomocné vědecké síly narazili na profesora, který je zavedl na novou životní dráhu. A když dovolíte, moje osobní vzpomínka bude laudácio na profesora Vysoké školy ekonomické Pavla Hrubého. Proč? Byl to člověk, který byl začátkem 50. let v procesu s takzvanou velkou trockistickou radou odsouzen k dlouhodobému vězení a z toho 4 roky prožil na samotce. Myslím si, že velká část z nás, včetně mě, by tento traumatizující životní zážitek přetavila do ukončení své odborné a někdy i lidské dráhy. Profesor Pavel Hrubý, u něhož jsem měl tu čest vykonávat změnou funkci pomvěda, vyšel z vězení v době tání a pražského jara, se stal profesorem Vysoké školy ekonomické a byl to člověk s nesmírnou láskou k životu a s nesmírnou vitalitou. Proč to uvádím? Protože si myslím, že základním kritériem pro vysokoškolské profesory je to, do jaké míry se jim podaří vštípit svým studentům hluboký zájem o vědní obor. Zda najdou důstojné pokračovatele, kteří půjdou v jejich stopách, byť by v některých případech hlásali odborné názory odlišné od názorů svých učitelů. Toto je podle mého názoru základní kritérium profesorského úspěchu jako pedagogické funkce. A právě proto jsem si ve svém projevu dovolil připomenout jméno profesora Pavla Hrubého jako pars pro toto, jako příklad člověka s hlubokou životní moudrostí a vitalitou. Neboť nemá-li vysokoškolský profesor tuto životní moudrost, pak nikdy nemůže dlouhodobě inspirovat své studenty. A proto mi dovolte, abych nově jmenovaným profesorkám a profesorům popřál úspěch z tohoto hlediska. Úspěch ve výchově svých nástupců. A i když slovo úspěch je často proklínané a obklíčené naší tradiční závistí, dovolte, abych vám popřál to, co je v životě nejcennější. Být užitečný nejenom sobě, ale především těm druhým. Děkuji vám za pozornost.